letí vrána, letí vzduchem, nepospíchá, šetří síly. Jedním okem, jedním uchem sleduje, co ostatní vrány. Taky letí, druhá vrána, třetí vrána. Nespěchají, šetří síly, ještě dlouho poletí vzduchem. Letí vrány, letí, nepotí se, vzduch je chladí. Letí dlouho všechny spolu, jedna vrána jako druhá. Na chvíli se vystřídají, první vrána už se cítí. Unavená, tak se schová nakonec hejna. Letí, letí vrány, letí, ještě pořád letí vzduchem, nic si spolu neříkají, unavené černé vrány, až si najdou dobré místo, sednou si a budou klidně spát.